Nobody will. Castelo Smrdí. Smrdí hlavou. Hej, vidíte celý svět, vole. Ty smrdí, o který se tě vidí, vole. Co mluvíš? Ostravský primátore. Kamaráde, já jsem Megor, s tím chápeš? Já se jí slyším. No, co když jsi dát mikrofon, ty nebyla. Co řekneš, vole? Co řekneš, no? Ostravský on to vypl, dealer. To je dobře. Dám ti navrhu, ne? Pojď na panáka, pojď. Dáme mu panáka za tohle, ne? Zatleskejte mu, ne? Drž hubu. Hej! Hej, nechej Lucu tému, hej, vole. Ty máš Nikolu, vole. Hej, dva zuby 4 korun. Tě miluji, tě miluji. Ani nevíš. Já po tobě to už jim celý život. Já jsem normálně vnímat, já ho nemusím dělat. Vlado! Vlado! Právě mě požádám o ruku! A pak, že se nevdám! Hej, Vlado, dostaneš ty cíl. Každému jako nalemu. Vlado, ty buzi. To je lítání. Žafare, mám já s tou kurvy něco? Udělej mi to. Co? Udělej mi to. Můžeš střelit na kulkou, mě to nezastaví. Kulk. No to je jediný, jo. Ty chci sednout? Ne, ne, ne. Nemáš. Tak jenom tady ještě jsi čtvrtě. Já můžu dělat dublera někomu. Počkej. Ty jsi takový zdalý. Počkej, teď ne. To bys musel být v Praze. Tak uděláš úkol. Abys chodil na tréninky a tohleto. Tak ten ale to nejde, není přeze mě. Já ti můžu říct, tak se obrátím. Ale nebude. Seš člověk, který by určitě mezi sebou chtěli. Protože máš dobrou postavu, nejseš moc velký, nejseš moc malý, seš sportovně jako pohybově nadaný všechno. Ládě, poslouchej, to je pro tebe. Chtěli by tě. No. Určitě. Ale je to o tom prostě chodit a nakat, no. Dablovat. No mi to jednou mi. Musíš být fakt, aspoň nějak, jo. Necítím toho bolest. Jsi blbec a ne kaskadér. Ale. Ne, nemůžu být kaskadér, není sebevrát. Jsi blbec a ne herec. Hlavně, že ty jsi doktor věděl. Já jsem, ale nemám botu. Můžeš mi najít, prosím tě, jsi dobrý na sezónu. Poslední peníze. Já nechci peníze, myslím, chtěl bys mi našel tu botu, kterou jsi mi schoval. Já ty koupím nějaký botu. Jak jíče? LV? Tak super, ne, ty nechci, jak jsi tyhle. Gu? Mě by stačilo, kdybys mi našel tu botu. Gčko? Tak to ne, už mi nejdeš. Na Romanu. D a G? Ne, jsi já prdel. Až tak srandu jako. Vlado, pozor! Pozor na tím. Jo, zkazil se, no. Tak ale. Jsi dobrý na ty domácí práce. No na jiný, ale. Tam dole, na ty. On je tady chlípnej, hodně chlípnej. Co na mě koukáš? O tom si myslím, že jsem to právě nikdy nepoužíval, smutně, že je používám. No. Jafar. Slyšel? Já tady říkám jenom sex. No to je jedno, už to ne. Kde dneska jsem? Co? Ale nic, vůbec to neseš. A někdo mi kam to škopal dál? Zase. Taky. Ne. Hej, počkej, Riky, počkej, se musí to vyřídím ještě. Tady řekneš A, a tady prostě hodit. Jo, já se to musím vyřídím, Riky, mě to je jedno. Já si dělám. Já se jim musím trochu počít, že mám něco nebo hnusná. Co kecáš, to není pravda. Proč se nehraje? Dneska jsem o tobě hezky mluvila, jo? U fotky. A u mé jste mluvili taky velice hezky určitě. Ale nevidím, co říct, jak to je ráno těžkýho zorganizovat. Romana říkala, že byš ke tomu nechtěl. Peťo, neviděl jsi moji botu. Co pro mě.